den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 40. týdne roku 2021, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Cenu hejtmana Jihočeského kraje dostal Miroslav Šobr. Černé kuchyni vystavuje Pavla Gregorová Šípová. Již po šesté se jela obnovená motocyklová soutěž Šumavou. V Alšově galerii v Hluboké nad Vltavou byly 24. září předány ceny hejtmana Jihočeského kraje za zachování a rozvoj lidových tradic. Mezi oceněnými významnými jihočeskými osobnostmi byl i pracovník životního odboru městského úřadu ve Strakonicích Miroslav Šobr, kterému byla cena udělena za ručně sečení kosou, udržování tradic jihočeského masopustu a ochotnického divadla. Blahopřejeme! Máš na to stát se policistou či policistkou? Tak zní heslo náborového workshopu Policie České republiky, který se uskuteční ve čtvrtek 14. října od 14 do 18 hodin ve strakonickém sportovním areálu Stars v ulici Máchova 108. Všechny zájemce o práci u Policie České republiky zvou strakoničtí policisté. Práce u policie je zajímavá, ale také náročná. Proto součástí workshopu budou fyzické testy, které jsou nezbytnou součástí přijímacího řízení pro přijetí k policii. Jedná se o 4 disciplíny. Běh na 1000 metrů, takzvaný člunkový běh 4x10 metrů, celomotorický test a kliky. Policisté uvítají, pokud se zájemci předem zaregistrují na personálním oddělení. Zájemci ale mohou přijít i bez registrace. V černé kuchyni Muzea středního Pootaví vystavuje strakonická výtvarnice Pavla Gregorová-Šípová své nové obrazy malované voskem. Celkem 16 obrazů a jedna drobnější plastika absolventky Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze a strakonické rodačky Pavly Gregorové-Šípové jsou nyní k vidění v černé kuchyni Muzea středního Pootaví. Její práci pro tuto výstavu nazvanou Recycling vznikaly 2 roky. Jednak jsem chtěla, aby to mělo trošku nějaký ekologický podtext, a když jsem uvažovala, co spojuje tuhle výstavu, tak jsem si uvědomila, že opravdu recykluju. Třeba dostanu od někoho starý rám, nebo najdu staré v ateliéru staré prkno kreslící a použiju ho jako formát. A když jsem tak přemýšlela, třeba když jsem ilustrovala verše té své kamarádky Ivy Petrové, tak jsem zjistila, že recykluju i témata a myšlenky. Pavla Gregorová-Šípová čerpá inspiraci z každodenního života. Něco je, i třeba se koukám na televizi, na film o zvířatech, což tamhle ty dva obrazy, které se jmenují Odpočinek, je to ze života kytovců. Jindy je to o tom, co se děje prostě kolem nás, třeba společensky. Tyhle dva obrazy, které vlastně jsem překreslila fotky z fotopastí, tak jsem si říkala, ale teď na nás se taky furt někdo dívá. Stačí, že máme mobilní telefon, platební kartu, věrnostní kartu, všechno o nás ví. Část obrazů tvoří ilustrace k básním její kamarádky Ivy Petrové. Obrazy nejčastěji maluje enkaustikou, ale používá i olejomalbu, akvarel, temperu, perokresbu, tušku i uhel. Já nejvíc maluji enkaustikou, což je malba voskem, kdy do včelího vosku přidávám damaru, což je pryskyřice a pigment. A za přímého ohně to zpracuji ve hmotu a aplikuju to na desky. Proto vlastně ty obrazy maluju na nějaké desky, ne na plátno nebo ne na papír, to bych propálila. Výstava Pavly Gregorové-Šípové je pro návštěvníky Černé kuchyně otevřena až do 31. října. A z kultury ještě pozvánku na slovosled. Dny poezie a mluveného slova se uskuteční od 10. do 16. října ve Strakonicích.
Ráda bych pozvala všechny diváky Strakonické televize na nadcházející dny poezie a mluveného slova a slovosled, které letos proběhnou už po čtvrté. Tentokrát tedy startujeme už 10. října, celý program trvá ale už od začátku října. Od 10. do 16. probíhají specializované dílny. Letos například výrazové čtení, vyprávění, improvizace, sdělně mluvit, a odpovědně se domluvit, a nástrahy mluveného projevu a podobně. A máme taky v celku nabitý doprovodný program letos. Začínáme hned v pondělí pořadem Za horizont, což je scénické čtení, které nastudoval režisér místního původu Vítek Malota a bude probíhat v hodně netradičních prostorech, a tedy ve sklepích budovy bývalé polikliniky v Husově ulici. Potom v úterý v Čajovně pod stolem bude folkový koncert Jana Žambocha a v pátek proběhne autorské čtení dvou současných českých básnířek a v sobotu pak bude celoodpolední program pro rodiny s dětmi. Všechny informace postupně přibývají a objevují se na Facebooku na stránce Slovosled 2021. A kompletní program i s odkazy na přihlašování na specializované dílny najdete na www.slovosled.cz. Pojďme ke sportu. Druhý zářijový víkend se uskutečnil 6. ročník obnovené motocyklové soutěže Šumavou. Do závodu historických soutěžních motocyklů odstartovala téměř 100 jezdců. Pořadatelé pro účastníky závodu připravili trať dlouhou 130 kilometrů. Jelo se po asfaltových cestách nižších tříd, ale také v náročném terénu. V absolutní kategorii se závodilo o pohár starosty města Strakonice a v kategorii nad 60 let o pohár starosty obce Stožice. Největší zastoupení ve startovní listině měly motorky ČZ a Java. Objevují se ale i historické soutěžní motocykly KTM. 6. ročník přinesl jednu zásadní změnu. Depo závodu bylo přesunuto z hradního nádvoří ke kulturnímu domu. Získali jsme tady, bych řekl, lepší azyl. Máme tu na to víc místa, máme tu lepší zázemí i co se týče gastronomie, restaurace ČZ a tak dále. Takže to je úplně hlavní důvod. Tento důvodem druhým je to, že historicky tady ty, jak se říká, večírky po soutěži Šumavu v 60. letech byly, takže jsme říkali, že to vlastně i historicky jako k tomu zapadá. A třetím důvodem bylo to, že vlastně říkali, že ty motorky se dostanou víc do města, že prostě běžnému diváctvu to bude blíž, a proto jsme tam naplánovali průjezd jakoby městem, náměstím. Na start orientační soutěže, která se jede za plného provozu, se postavili jak domácí, tak přespolní jezdci. Václav Appeltauer přijel z Horní Pěny od Jindřichova Hradce s motocyklem ČZ. Je to motocykl ČZ 125, rok výroby 53. No a získal jsem ho tím, že jsem prostě na vesnici odkoupil torzo starého motocyklu. Václav Appeltauer ve Strakonicích startoval po třetí a tak ho náročnost tratě už tolik nepřekvapila. No, zvládat se to dá, ale jako musím uznat, že ty, co na tom soutěžili v té době, tak to byly prostě hrdinové. Jo? Jako ta motorka nemá odpérování, nemá výkon, takže se to musí všechno dohánět silou a umem, to jinak nejde. Trať, rozdělená na dvě etapy se zastávkou v Šumavském Zdíkově, byla charakterově stejná jako při pátém ročníku v roce 2019. Kvůli letošním povětrnostním podmínkám byla přesto náročnější. Tím, jak letos byl deštivý rok, tak na mnoha úsecích prostě ty polní a lesní cesty byly vymletý takovým způsobem, že všude koukaly kořeny, kameny, a prostě ta síznost byla daleko horší než v těch posledních ročnících. Taky se to podepsalo na tom, že z 98 jezdců, který dneska vystartovali, dojeli jenom 70. Jo. Vítěz
Vítězem 6. ročníku soutěže Šumavou se stal Martin Jánský na motocyklu Java 250 Švéd. Druhé místo vybojoval Josef Hansl na motocyklu ČZ Trail. Třetí místo obsadil Petr Hradecký také na motocyklu ČZ Trail. V kategorii nad 60 let věku jezdce zvítězil Miloš Velinský s motocyklem Java. 37. místo obsadil Jaroslav Hodonický z Nišovic, který si trochu postěžoval na počasí. Já jsem po druhý a líbilo se mi to, bylo to pěkné. Až na to počasí, ale za to nikdo nemůže. Pěkná bouška byla ve Zdíkově, kde se celou dobu, co jsme tam byli, tak počelo a pak jsme všichni zůstali mokrý. No. I přes šumavskou sprchu si jezdec se svým motocyklem ČZ 175 letošní soutěž užil. Prvně, když jsem to jel, tak jsem ještě přesně neznal ty pravidla, tak teď už jsem trošku věděl, co a jak, jaký jsou přesně ty kritéria, takže už to bylo pro mě lepší. No. Ve výsledkové listině jsme na 25. místě absolutně a 7. místě v kategorii 60+, mohli vidět i jedno známé závodnické jméno. 6. ročník soutěže Šumavou na motocyklu ČZ250 absolvoval také strakonický Alois Roučka. Tak tohle je poslední výrobek soutěžního motocyklu, který zbrojovka, respektive český závody motocyklový, vyráběli v roce 65. Potom bylo direktivně rozhodnuto, že soutěžní motorky se budou vyrábět jenom v Javě a ty se přestaly vyrábět. A tohle je jeden z posledních modelů, nebo z posledních strojů, který byl vyrobený. Na něm ještě, jako můj táta, jel 6 dní už ne, ale mistrovství republiky. Alois Roučka sám kdysi jezdil hlavně motokros. Trať letošní vzpomínkové soutěže se mu líbila. Trať perfektně udělaná, organizátoři se opravdu vytáhli. Bylo to dost po cestě, dost po polních cestách a byly tam i velice pěkný terénní úseky jako dělaný pro tyhle soutěžní stroje. Věřím tomu, že ty běžný endura, že měli trošičku tam problém v některých úsecích, ale dalo se. Dalo se a myslím, že i ten déšť přispěl k tomu, že to bylo i trochu zajímavý, velmi zajímavý. Závěrem reportáže motivace pro další zájemce o závodění. Máte-li sportovní motocykl s rokem výroby do roku 1975, neváhejte a přijeďte do Strakonic. Přimuřujem oči ve chvíli, kdy třeba to je rok výroby 78, 79, ale víme, že ten model už se dělal od 74. 5., tak samozřejmě připustíme, nejsme v tomhle oškliví a striktní. Takže to je první podmínka, no a pak samozřejmě přihlásit se na webových stránkách, zaplatit startovní a dostavit se. Jsem velice rád, že se to tady sejde, je se opravdu na co dívat a my, který už to pamatujeme, tak rádi zazpomínáme. Je to opravdu moc fajn a poděkovat hlavně organizátorům, že vůbec tohle udělali. V loni se to nejelo kvůli pandemii nebo ty epidemii, ale letos to vyšlo. Myslím, že to vyšlo. Podrobné informace o unikátní vzpomínkové soutěži naleznete na webových stránkách www.soutěžšumavou.cz. V tomto týdnu se s vámi rozloučíme pozvánkou k volbám do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, které se uskuteční ve dnech 8. a 9. října 2021. Přijďte rozhodnout o těch, kteří v dalším volebním období povedou tuto zemi.